to musíme vyspovídat ještě, ale. No tak... Nacvičte to, pak si půjde zahrát. Chcete nacvičovat? Tak aby byli... Aby to bylo autorizované. Aby si věděl, do čeho se No tak nám pověz, prosím tě, Honzo, jak jsi to představoval vlastně, že ten výlet, než jsme vyrazili, co jsi od toho čekal? A kdyby to bylo po tvým jako, podle tvých představ, jak by to vlastně vypadalo, ten výlet z Říma do Prahy? No jelo by se asi o týden díl, v podstatě. Nevstávalo by se, nebo takhle, neodjíždělo by se, že v 6:30, ale asi ve 8, až bych si dal to kafe. Odcvičil si tu hodinku ráno. Byla by tam ta rezerva, no, ráno. Je fakt, že je to asi nesmysl, když chceš ujet tolik kilometrů, že prostě přes to poledne jet nemůžeš, jo. Takže nehledej v tom nějakou jako mojí pravdu, jo. Jasně. No. A představoval jsem si, že nepojedem třeba těch 130, že to nebude trvat prostě tolikhle kilometrů, že? A že nebudete spěchat, že nebude furt jako tlak na to, že se zdržujeme, že? To je všechno, co jsem k tomu jako chtěl říct. No a co byl pro tebe takový největší zážitek třeba tady na té výpravě? Hezký bylo to spaní v tom lese. To byl zážitek, jako který běžně nezažívám. Tak jsme šli spát včera do toho lesa. Co se ti na tom líbilo? No, že sám bych to neto, že vždycky jsem jako jezdil sám nějak, nebo ve dvou bych jako nešel takhle, bych to nehledal a nešel bych se takhle nadspat. No tak všechno, že je to romantický, hezký. Jasně. To zajímavý, no. To vlastně takováhle pro vás běžná věc, že? Pro nás to určitě taky bylo zajímavý. No ne, ale tak jako určitě to není poprvé, co jste si tohle dopřáli, že? To asi ne. Tak. Jak to nejen na kolech. Pionýrem se to nedělalo, do skauta jsem nechodil, že? A nudy si dělal, máš? Jo, to není nic novýho. No, to jsme vlastně koukali, že v tomhletom jako ohledu se chytil rychle a velmi teda... Lec, který i předčil, že jo? To není můj to. Velmi učenlivě. Že jsi opálený všude, velmi už pečlivě. Rovnoměrně. To mi jde, no, tak já to... Víš co, tak pokrok jako mezi zákony, jak se říká, jak to bylo. Jo, pokrok. Strana mírného pokroku mezi zákony. Tak, takhle to vidím i s tím kolem a tak dále. Jako, víš co, byl to jako úctyhodný sportovní výkon. Jo. Ale neobětoval bych tomu tolik v tom krátkém čase. Jako, pro mě je prostě důležitý si 2 hodiny denně cvičit. Vím, že málo kdo má třeba v uvozovkách profesi nebo dělá něco, co bych potřeboval mě trénovat. Že to je dost specifický, že jo. Ale jako neobětoval bych tomu, abych šlapal jako od 6 od rána do 10 do večera. Že? Prostě... No a kdyby si věděl, jaký to vlastně bude v reálu, ta výprava, jel by si s náma? Kdybych to viděl, jak to budete tlačit. No. Nevím, ale to nemá smysl tohle rozebírat teď. Jsem rád, že jsem jako projel tu Evropy. Jasně. Jako nemuseli jste to tlačit takhle, nebo možná museli, nevím, kde je pravda, nevím, fakt. Kdyby se rozhodl, že s námi pojedeš třeba po příští úterý znova. Já myslím, že nikdo už se mnou jet nechce, asi z vás ne. Kdybychom si to přáli. Kdybyste si to přáli, tak bylo, tak by musely být jiné podmínky, asi by musely být prostě líp domluvení. Jako to jsem vlastně řekl, že? Jasně. Jo. Mohl bys nám ještě popsat vlastně, jak vypadá tvoje ráno, jak prostě funguje tvůj metabolismus a jaký jsou tvoje ranní rituály? Moje ranní rituály jsou takový, co je třeba přínos, jo. Že se na tom kole sedřeš a že jsme šli spát, no tak já jsem šel spát v jednu, jo, což je pro mě někdy brzo, ale to není správně, jo. Že třeba chodíme spát později. Já vstanu ráno ve 8, v 9 a první věc, co udělám, je, že si udělám teda nějaký to kafe, nějaký ovoce si k tomu dám,
kvůli teda té ranní potřebě, když to funguje normálně, že? Když celý den nešlapeš, že ti to pak nejde. Že? No a cvičím si aspoň minimálně hodinu na kytaru. Prostě techniku normálně, řemeslné věci. Pak jako, a to mám čas, protože nedělám ráno, že nikam nechodím, tak půl až 3/4 hodiny dělám takový tělocvik. Svůj. A to je jako ideální, to je ideální ráno, pokud Jasně. Nemusím nikam. A pak to přijde teda, jo, pak už... Pak jdu něco zařídit a odpoledne jdu do práce, že? Já myslel, jestli jako už se teda vlastně Fyziologicky. potom fyziologicky, jestli Fyziologicky už jako to přijde hned ráno. přijde to hned ráno. Potom kafe. Kafe a ovoce, no. On Kafe to a ovoce. málo kdo snáší, tohle, A ale... ještě si zapomněl na ten tabák, ne? Taky. No tak jasně, no. To jsi říkal, že si bereš cigaretku A to přímo není tak teda. zajímavý, To je tohle. docela zajímavý. Co je na Nikdo tom to nedělá, že? Takže je to zajímavé. Co je na tom zajímavý? Kafe a cigára. To dělá každý kuřák. Že se ráno Ale nevysede bez cigarety. některý možná? idioti se ráno, aniž by se najedli, tak si dají tu cigaretu. A to já nedělám, že? 13 korun. No, Vás to nějak baví, hele. docela jo. To je fakt tak zajímavý pro vás, jo. A jak vypadá vaše To je ráno? brděláky. Je to výjimečný spíš. A kdyby To si- není kdyby výjimečný. si jel Jako znova, tady je to výjimečný. jestli by, jak by se na to, jak by se zabalil, jako... Jinak. No, lehčí by to muselo být, celý promyšlenější a lehčí. Jako bylo to narychlo prostě, nebylo to dobře jako vymyšlení na to kolo. Daleko efektivnějc, no. Prostě delší dobu bych se na to připravil. Asi, abych si sehnal jako propriety, který jako potřebuju, Jako co třeba? tak bych to musel, no třeba ten trenažér kytarovej, Jo, tak to bych asi musel objednávat tak rok předem, aby mi někdo udělal to, co potřebuju, co bych chtěl. Že? Aby to bylo lehoučký, aby to bylo rozkládací, aby to bylo opravdu tak, že si jenom každou chvíli využiješ, jo? Třeba kdy tam sedíš před tím supermarketem, tak jenom uděláš klap, vyndáš si tu kytaru, máš na tom všechno a chvilku si tam těch 20 minut cvičíš. A takhle prostě by se vlastně člověk méně zdržoval a jako nahrál by si ty 2 hodinky úplně v pohodě. A je to naopak lepší, když to jako děláš průběžně ráno chvilku, v poledne a tak. No. Já nevím, jestli to je jako nějaký můj rituál, asi jo, asi určitě. Prostě furt mě to zajímá, no, jako meze mých možností v tomhle, no. Ale to musíš cvičit, no, tak prostě to je jako se vším. Když chceš dělat gymnastiku, taky musíš cvičit asi. To samý, no. No, tak já nevím, co to není tak. Ale mě by zajímala jedna věc, a vy byste se mnou jeli ještě někdy někam. No asi by to taky musel být nějaký jiný výlet, protože tak, jak jezdíme my, tak myslím, že to nemá smysl, aby jsme jezdili spolu, protože ty to máš nastavený jinak. No, já si taky myslím, no. Takže pokud bychom jeli se nějakým způsobem víc rekreovat a méně sportovat, tak asi by No to na to se vlastně ptám, fungovalo. jestli vy byste se jeli třeba víc rekreovat a méně sportovat. No to bych chtěl se předem opravdu domluvit, jakoby, že budeme prostě ráno kydlit 2 hodiny, jo. Jako víš co, já jako ani nevím, jestli vám můžu mít za zlý, že to tlačíte takhle, jako ono to vlastně nebylo pořádně domluvený, že jo, tak se to jako odkejvalo, že jo, že já jsem některé věci říkal, ale chápu, že vy máte prostě vytčený, máte třeba časový limit, to jsem nepočítal, že máte takhle těsný časový limit. Těžko vám to mít za zlý, nevím, kde je pravda, asi není nikde, asi se prostě tyhle věci děly jako proto, aby každý si z nich vzal svoje, že jo. Nevím. Prostě každý asi musí rozebrat sám, jak se chová, nebo proč se tak chová. Ty to je možná, nebo já si myslím, že to trochu třeba tím, že ty máš prostě tyhle svoje rituály, jakoby. No, ale ty jsi mnohem zvyklejší, tady než jakoby my, ale vy na jste nějaký taky, svoje ranní, jako... ale vy jste taky zvyklí na svý rituály, že jo? Ale jsme třeba víc ochotní se odpustit. Někde, jako. Jo, Asi určitě, taky no. doma ráno dělám třeba čaj, že jo.
Ale no tak čaj si, jak vidíš, tak jsem si ho taky odpustil, že jo. Ale No, ale zase jako, ještě další věc je, že já nemám jako tu těžko, kondici, že? co vy, že jo. Takže já to třeba ujedu, jako nakonec jsem to taky ujel, že jo. Ale ne. Tak je fakt, že mám rád trochu své soukromí. Mně to třeba vyhovuje, že se takhle večer potkáme a já si třeba jedu sám, jo. Že to není tak, že bych musel, jako když jsme jeli v té skupině, takže bych, jako chtěl bych tohle, tamhle to, třeba by to nezabralo moc času, ale je jasný, že nemůžu odbočit, jako, že je to komplikace potom se sejít nebo něco takového, jo. A že vy jako máte radost z toho, že jste prostě v tom týmu, že jste pospolu. Jo. Tak ono to jinak nejde, když jede 6 lidí a každý by si někde zastavil, odbočil, odešel si tamhle koupit tohle, tamhle by si odešel na záchod, tak by prostě ta skupina vůbec nefungovala. Není to jenom o tom, že chceme trhat nějaký kilometry, že jo? No tak ty kilometry trháte taky, že jo, prostě, jo, protože byly dny, kdy jste jeli prostě 130, jako to je jako na mě, na to, jak nejsem trénovaný, je fakt hodně. Ale taky normálně nejezdím 130, no. To možná tady jedině Adam. Nejsme trénovaný kromě Adama. Ale já to prostě nikomu nevyčítám, no tak jasně, no. Sám jsem ujel prostě přes 100, tak asi jako jednou nebo řeklo se jako asi, že se bude hlasovat, nebo že prostě ta většina bude mít tu převahu a většina chtěla jet, no tak já to respektuju, že? Jako já jsem rád, že jsem to jako dokázal, že jsem vás nakonec jako dohnal, že? Nebo že prostě jsem to s váma ujel ten počet těch kiláků. Tak je to svým způsobem obdivuhodný, že jsi to s náma absolvoval až skutečně teda do cíle. Já si na tom nějak jako nezakládám, jo, ale prostě, jo, a další věc, co se mi teda nelíbilo, že prostě, když jsou extrémní situace, jako třeba byl ten přechod toho pasu, takže vlastně vy se podle svých možností rozhodnete. A ono to jako podle mě bylo docela nebezpečné. Byly tam situace, které byly prostě přitažené pro mě hodně za vlasy. Jako, že to prostě třeba, protože na to nemám jako vy to udělat. Já bych to udělal ve 2 dnech, aby to nebylo nebezpečné pro mě, nebo abych z toho neměl ten pocit, že? Jo. A co tam bylo nebezpečné? No, protože jsem tam v noci běhal po horách, že jo, začalo pršet, začalo se blejskat, vůbec jsem nevěděl, kam jdu. Vlastně jenom díky Vaškovi, tak Vašek má tu zodpovědnost za to, že mě pozval, že jo, takže prostě nakonec, nebo jo, jako kdyby řekl, hele, já se o tebe nebudu starat, tak ne. Tak mi se to hodilo, že už jsem nemusel dál nahoru, že jo? Tak by to asi nešlo. Ne, ale jako, nevím, nemyslím si, že někoho tlačit k tomu, aby dělal něco, co třeba, jak to teď říkal Vašek, že se mu to vlastně hodilo, že nemusel dál nahoru, že on se nechá takhle jako tlačit, jo, váma. Já na to moc povahu nemám, no. Jo, já bych, kdyby neřekl, hele, pojď, je to o 600 metrů vejš, tady se dá spát a to, tak bych si na to vykašlal a zůstal bych tam dole. Prostě já bych, jako, je v tom jistá míra, jako nezlobte se, stádnosti, jo. Počítáte s tím, že prostě ty lidi jsou trochu stádní a že vy se rozhodnete, že to strhnete, že vyjedete nahoru a oni, že vás budou následovat, čo? No. Ale to je podle mě i ten pozitivní jev. Já si právě nemyslím, že na tom je něco pozitivního. Jako sportovního výkonu. Já si myslím, že toho zážitku určitě jo, protože sám by to člověk prostě třeba nevěděl, jak je v tom týmu. Ale může to dopadnout špatně. A to může dopadnout i přejezd prostě Brd jako špatně. No, takhle, jako jde o to, jestli si o to koleduješ nebo ne, všechno může dopadnout špatně, můžete tamhle vylezeš z baráku ven a spadne na tebe taška a jsi mrtvej, o to ne, jako jo, ale prostě tady vyloženě, protože kdyby se tam někomu něco stalo, třeba já nevím, jo, kdyby se tam něco stalo Vaškovi, tak já nevím, jak byste s tím jako, a on by se táhnul za váma, protože vy jste si to vytkli jako cíl, tak já nevím, jak byste s tím potom žili. Asi ne moc dobře, že? Já myslím, že teda nebezpečnější jsou třeba ty sjezdy, jo, než ty výšlapy, jo. Ale takže upřímně řečeno jako... Jasně, můžeš to překrýt něčím, co je nebezpečnější. Ale tohle může být nebezpečný taky. Jako drát se v noci prostě po horách, když víš, že je to opravdu
Jo, vy si řeknete, jako já to dokážu, já tady honím jako ty záseky a ty. Jasně. Jako v tomhle jste děsný, já to chápu, já vám to jako nevyčítám, akorát vám říkám, že teď jako Vašek s váma chce držet ten tým a ty do toho půjde, něco se mu prostě cítí, že to je nad jeho síly. Nemyslím si, že jako takhle, když chtějí být lidi v týmu, tak o tom musí být přesvědčený, že chtějí, každý je sám za sebe, jako, nebo já to takhle vidím, jako individualita, která si opravdu zodpovídá, má jako, nenechá se strhnout tou davovou psychologii, jo. Že takový to je to, jak jsi říkal, to potlačování něčeho, to je úplně prostě na prd, jo. To je, pokud chceš, aby někdo byl týmový hráč, jako opravdu plnohodnotný, tak to musí dělat ze svého rozhodnutí. A ne z toho, že jako v sobě něco potlačí. To je podle mě součást. Není. Já si to nemyslím. Od toho, že jakoby ty jednotlivosti nějaký se potlačí v rámci nějakého společného cíle. Já mám pocit, že si pleteš tým se stádem. Jakoby jsou tam nějaký podobný rysy těch dvou jakoby. No, já si myslím, že tým je... Ten tým může dokázat víc než ten jednotlivec, právě protože potlačí nějaký ty svý, jakoby... Teď jde o to, co dokazuje a k čemu je to dobrý. To je ta otázka. A to je ten rozdíl toho stáda a toho týmu. Že? Stádo může taky páchat pěkný jako lumpárny nebo pěkný hovadiny a můžou to být, jako nemusí to být úplně hloupí lidi a jenom protože se nechají strhnout tou davovou psychologií toho stáda. Že? Takže možná to stojí za úvahu, jako. Tak možná, že zrovna v tomhle případě já jsem to trochu taky cítil podobně, že možná... Ale Počkej, já to jenom dopovím. No, promiň. Že tam v tom místě těch 19 stek šlo počkat a dohodnout se, jako jestli na to všichni mají, jestli prostě tam nahoru vyjedem nebo ne. No jo, jenomže... Protože my jsme tu možnost neměli, Štěpán to prostě urval a no. Pak jsme za ním prostě buď mohli nebo nemuseli vyjet. Na druhou stranu si nemyslím, že by to bylo nějak nebezpečné. Na druhou stranu ideální scénář byl nedojet tam jakoby ve 8:45, no. Ideální scénář byl dojet tam prostě v 6. No jo, ale tu možnost dojeli, že jo? Ale byli ve 7:45, my jsme byli ve 8:45, oni byli v 9. Takže už vlastně za světla jsme tam byli. My jsme tam byli za světla. Já bych se přihlásil, něco bych tomu řekl, to nebylo reálný pro všechny. Pro mě určitě ne. Prostě fyzicky to nebylo reálný. A když by vám člověk něco řekl, jako helejte, rozdělte to na 2 dny, tak byste to nerespektovali. Že? Vy si často nerespektujete mezi sebou. Jo, že někdo ujede, pak ho ty druhý musí honit, že nerespektujete to, že někdo třeba nechce jet v dešti. Že? Jo, řeknete, jo, to je opravdu takový to individualistický jednání, jako mně to přijde dobrý, hele, jako jestli ty nechceš jet, tak tady zůstaň a v ten moment je tým jako co, tak je vlastně ty, co se s váma přidají, tak, ale to není vždycky pravda na vaší straně, na straně té většiny, která se přidá. Jo? A vy vlastně tím, že někomu ujedete, kdo nechce se nechat natlačit do nějakého jednání, tak ho vlastně vyřadíte, tak ho necháte samotného, čili mu změníte ty podmínky. No, jako je to tak. No. Jako ne. A to si nemyslím, že je správně, no, já nevím, jak to říct. Jo? A zase z té druhé strany, jo? Z té druhé strany, kdyby jelo 6 jakoby individualit, tak prostě to neodjedou ani v polovičním čase. Jakoby nejde to, že se hodní čas nebo kilometr. To je možný, ale pokud je jakoby ten společný nějaký cíl, tak to takhle funguje, že se prostě potlačí trochu ty zájmy jednotlivce. Tak ale musíš jezdit se sportovním týmem, který má nějaký team building, že? Což jsou třeba tyhle 2 kluci, kteří s tebou hrajou ten softball. Že? No, jo? Jakoby... Tak to berete jako součást tréninku toho softballu. Jo, chápeš to? Jakoby je tam jeden vedoucí a ten říká, hele, vy jste tady ty 30 a musíte se mnou zvládnout tohle. Ale tohle to je jakoby jiná akce, to je akce, kde jakoby není... No jo, ale je to vedený tímto způsobem. Pozor na to. No ale není to vedený jedním člověkem, nebo jakoby není jasně daná struktura, je to právě o tom, že ten tým jakoby je těleso nějaký. No. Je to vedený tím, kdo ujede, takhle bych to řekl. Ale
určitě no. Ale, tak tady ale není cíl si tady ujet. samozřejmě je problém, že urazit společně ale děje nějaký se to. jako A to, když prostě někdo ujede, tak tím vlastně mění podmínky těm druhým. Že? Jasně, není to o dohodě, že? Není to jako demokraticky vedený, protože to by si musel... To není žádná demokracie, jakoby. Jo, to je prostě ten tým v tu chvíli... Jo, je no to ale tak, já ti tým právě... v tu chvíli potlačuje nějaký individuální svobody, je to tak. Já ti právě říkám rozdíl mezi týmem a stádem. Že? Ve stádě je vůdčí nějaká osoba a všichni ostatní prostě, když tu vůdčí osobu nenásledují, tak jsou z toho stáda vyčlenění. Tým je o tom, že teda ty lidi vědomě všichni chtějí dělat to samý nebo chtějí něco vlastně udělat společně a funguje to v podstatě na základě dohody těch jednotlivých individualit. To je to, co já jsem jako chtěl vymezit jako ty pojmy. Já bych řekl teda, že... Existují určitě ještě nějaké, jakoby, neexistují 3 polohy a existují ještě nějaké jako polohy mezi těma jako krajníma. Nebo... Existuje monarchie, oligarchie, demokracie. No, ale já osobně teda nevím jak ostatní, já jsem mnohokrát měl chuť jakoby s tím seknout jakoby, a zastavit se na tom místě a dál ne. Ale díky tomu, že se jelo dál, tak jsem jel i já dál a jsem za to jakoby rád. A je to, co ten tým mi dává navíc, že sám bych byl slabý, ale v tom týmu jsem silnější. No vždycky, ano, samozřejmě, vždycky se to přizpůsobuje vlastně to stádo tomu nejsilnějšímu. To je jedno, jestli se ty lidi střídají. Ale je tam nějaký konsenzus, jakoby, je tam nějaký společný duch toho, že prostě dál se jako nejede. No, duch je to urvat, jako dokázat tomu druhému, že jsem silnější. A takhle se to tam střídá. Kdo je momentálně silnější, ten ujede a ty ostatní se ho snaží za každou cenu dojet. A není to teda to, že v tu chvíli posílí, jakoby? Že je přímě k tomu dostat sebe jako sílu, kterou by normálně ze sebe sami nedostal. Ono je to taky může zničit a taky jim to může zabránit v tom, že vlastně by mají třeba jinou představu o tom, jak ten čas stráví, že nějakou dobu pojedou a potom nějakou dobu budou mít třeba pro sebe, protože potřebují dělat taky jiné věci. Je to takový jako jednostranně prostě zaměření. Je to zaměření jenom na to, prostě ujet co nejvíc kilometrů, protože vždycky někdo silnější ujede a donutí ty druhý jet o těch 30 kilometrů víc, čili strávit ještě víc toho času. Ne, ale takhle to nebylo, jo. Ale já říkám ten princip, jo. Princip, no, ale tak zní to trošku, že jako se to vztahuje k té naší výpravě, ale to zase tak úplně není, jo. Tak ale to si přeberte sami, určitá diskuze o tom, kde a jak skončit a pokračovat, samozřejmě vždycky probíhala. Ty, který jsi byl na chvostu, tak si často do toho promlouval nejmíň, ale nicméně souhlasím s tím, že by v každém týmu by se měl brát ohled i na toho nejslabšího. A pokud to teda ještě má fungovat jako tým, tak prostě by se měl ten tým přizpůsobit nějakým jeho schopnostem, samozřejmě vyhecovat ho k nějakým trošku vyšším výkonům, není nic špatného. Nicméně my už jsme aspoň s tebou, jak si už místy přestávali fungovat jako tým, že jo? Právě proto, že už jsme se ti přizpůsobovat nechtěli. No a já jsem už taky nechtěl vás zdržovat, protože prostě ten rytmus je jiný a to, co já jsem dokázal fyzicky s tímhle prostě, nebo vůbec jsem dokázal fyzicky oproti vám, je rozdílný, že? Takže prostě mě už to jako nemotivovalo k nějakým fyzickým výkonům. Mně šlo o to nějak jako teda s váma dojet, že jo? Někde se s váma sejít a není to o tom, že bych s váma jako měl chuť soupeřit nebo něco takového. A tak já myslím, že spolu nesoupeříme. Ne, ale jako myslím na tom kole, jo. Jako... No, ale ani tak. Já jsem několikrát měl, že jsem prostě cítil, že nemám dost sil. No tak jsem prostě jakoby vyjel dřív, abych měl víc času na to jet pomalejc a s tou skupinou vlastně jel, že mě dojela. Jako to no jo, jenomže já kdybych vyjel dřív, tak bych si ani na tu kytaru nebrnk, ještě jsem spal vlastně o hodinu míň než vy, ale to není proto, že bych protože prostě jsem byl vzhůru o hodinu, tak šel jsem později spát než vy, ale jako nejel bych líp, kdybych spal o hodinu díl, jo, to určitě spal o hodinu díl, jo, to určitě ne, to nebyl tenhle problém, to s tím není, ale to bych jako seděl v tom kole 12 hodin a to teda opravdu moje jako představa zase až tak nebyla, jo. Ale to jsem říkal už někdy dřív, že náš cíl taky není strávit den v sedle. Jo, ale... Protože to není zdravý, ani to není prostě jakoby zábavný. V podstatě jsme strávili celý dny v sedle více jak 10 hodin, čo? To je prostě ten náš ideální jakoby
režim, když to řeknu, je prostě jet méně času efektivněji. No. Jo, ale to bych na to já musel mít, že jo. Já abych najel ten počet kilometrů, co vy, tak mi to prostě trvá o pár hodin díl, že? A to je ten problém, jo. Ale jo, já jsem rád, že jsem překonal sám sebe do jisté míry, jo. O tom to není, ale jako ideální představa moje tohle nebyla, takhle to řeknu. Jo. Tak to je naprosto zřejmý. No, takže ne, já s váma nepolemizuju, vy si prostě už nejedete první cestu, rozumíte si nějakým způsobem, vyhovujete si, že jedete stejně rychle, že a máte víceméně stejný zájmy, že no, Tak myslím, že každý má řadu různých zájmů. No ne, tak ty se rád podíváš tamhle, že jak jsme šli se podívat na to, kluky to třeba nezajímalo, nebo já nevím, jo. Například, no. Například, že jo, ale tak to jako je každýho právo, že jo, to prostě. Tak samozřejmě, dílčí zájmy má každý z nás a je určitá rozumná míra, kdy se prostě navzájem jako jsme schopni tolerovat no, jasně, a víc si vstříc. No proto spolu fungujete. Jasně. No ne, jako já jsem z toho uštvaný, já už toho mám takhle, jo, prostě se z toho zmátořím za týden, tak možná pojedu na vejlet, jo. Na kole? Třeba, no. Ne, tak jako jasně, že se mi ta kondice trochu zvedla, ale prostě to si ti nezvedne za 14 dní, že tady už šlapeš 1500 km. Kolik jsme ujeli? 1500. 1500 doteď. No. Tak to jako je takový, že dobře, prdel to vydržela, nohy to taky vydržely, achilovky taky, ale jako jen tak, jo, prostě. A myslíš, jestli z toho něco vzal z toho výletu? No, a co, do budoucna, jako. No, že tě to nějak změnilo, nebo jestli jsi něco naučil? Že se dá ujet 130 km denně po Alpách za den s naloženým kolem. Tak to jsem pochopil, že to jde. Jako, jde to, že jo. No. Jako jinak nevím, co bych si z toho... Jo, a ještě jsem si z toho vzal, že by bylo dobrý, kdybych si naučil pořádně německy, že je to ostuda, že neumím pořádně německy. Pořádně tady neumí nikdo, jak jsme zjistili. No, ale já to pocituju jako ostudu, že bych to vlastně mohl umět, že by mi to tolik práce nedalo a že to chce jenom systematičnost. A že bych se mohl taky učit vlastně německy a italsky. Jako vždycky je to podnětný, jo, když prostě vypadneš. A ještě navíc to pro tebe úplně není jako španělská vesnice, ty jazyky, že? Že by tě to nestálo tolik práce, že je to velmi jako vhodný a šikovný to umět. No. Druhý jazyk. Úřední. Že jako žijeme v německém moři, že vlastně. Takhle spoustu Čechů nejde třeba do Německa, protože neumí jazyk. Příliš, mají z toho přílišný strach. No neumí jazyk pořádně, no. Ani tak. Přitom jsme jim tak blízko, že bychom ho měli umět všichni. Jakoby. A bylo by to prýma jako jet do Německa, prostě si vydělat nějaký prachy, protože ty Čechy jsou takový prostě průser, čo, docela. Kdyby to šlo, že já nevím, ta situace v tom Německu taky není nějak růžová, ale... Například, no já nevím, co za chytrosti chcete slyšet. Jako pas pro mě nic novýho nebylo, to jsem s tím kolem už jednou vylez, to je stejně vysoký. Akorát mě tam nikdo nenutil na noc teda, ale taky jsem tam skončil v 10 večer na tom sedle. Ale tam byl klášter, kde se dalo spát. No. Jo, jsem moc rád, že jsem si koupil ty pláště. Že jsem neřešil žádný prostě píchnutí. No stejně si to jednou prorazil, že? No to jsem prorazil, ale svojí blbostí, že prostě. No to pláště zachránit nemohli, no. No to byla moje blbost, no. To je jasný. Nejbezpečnější okamžik mi teda přišlo větí do křižovatky Virminy. To bylo dobrý, no. To jako tam to bylo docela štěstí. Takže oni jsou takový pozorní, rozjíždějí.
A oni by tě nezajali, když se rozjížděli. Kdyby tam někdo ve Ferrari. No jako, motorka. že když všichni stáli a rozjížděli se, tak to bylo v pohodě, že? Kdyby tam zrovna někdo jako rozjetej, přijížděl že? někdo a viděl, že tam skočí zelená, že by to ještě šlápnul. No jo, tak to jsou Znáš takový... Kartek autíčko, jak tam vyjel takhle? Ty křižovatky, přesně, když se vidí, že to auto došel mu ten klíček. To ještě máš natačený, no. Mě jste bavili, když jste vždycky zastavili v tom kopci, že? Začal kopec, tak se zastavili a já jsem spadl z toho kola a vlastně jak to bylo těžké, jak už jsem ho nerozjel do toho kopce, že? No, takže jsem to... Zpomalil. No. Ne, vždycky na začátku jste měli tendenci jako vždycky hledat cestu, jak se zastavili, když to stoupalo, že? No, tak to je jenom tak na stavíme na kopci, ne? Když jsme hledali... Když se hledá cesta, tak se musí zastavit tam, kde se hledá cesta. Ne, já bych třeba nechtěl jako vás nějak, abyste to necítili jako kritiku, ale myslím si, že spousta věcí jako logisticky se dá udělat příjemnějc, no. Třeba s tím spaním a tohle, vám je to možná jedno, že sebou fláknete do příkopu osolený. Já jsem asi na to jako moc fajnovka, no. Tak jsem vlastně na vás asi trošku ječel, možná neoprávněně. Protože jste to jako vymyšlený měli, že jo, třeba ty vodopády tam u toho italského města, že jo, ale prostě být jako tlačenej do večera, do tmy někam, prostě ani nevíš, jestli se tam můžeš vyspat, nebo prostě přijde mi tohle zbytečně přitažený za vlasy. Jako je to vlastně nepříjemný na to, že jedeš na vejlech, no. Ale je to zase to dobrodružství, kvůli kterému jako jedem, že jo? Je to dobrodružství v tom, že jako úplně přesně nevíme, co nás čeká, potká nás něco dobrýho a to je o to větší zážitek. Tenhle typ dobrodružství mě už třeba nebaví, já už jsem si to zažil a nemám jako, jsem rád, když tenhle typ dobrodružství si můžu vlastně odpustit. Za tu cenu, že ujedu třeba míň těch kilometrů a pro mě třeba baví jako se zastavit s lidma a pokecat si. Jo, to mě třeba na cestě baví, opravdu. Jo. Já asi na těch cestách, prostě pro mě jsou to jako nový podněty a jsem nějaký komunikativní, no, tak nevím. Ale to je zase pravda, že tohle se to nějaký té filozofie týmový už jako vymyká. Třeba i kdo prostě najednou má chuť k vodopádu a tam prostě jako hledat a zažít to dobrodružství, tak to už jakoby není daný úplně v síli té cesty. Takže to na tom ne, vždycky to rozhoduje ten, který vede, hledá vlastně tu cestu, ty místa, tu mapu, to jako oceňuji, že si s tím hledal někdo tu práci, že já jsem se vlastně o to nemusel třeba starat. Jo, ale je to zase za tu cenu, když se tě o to někdo stará, že tě zatáhne do situace, která ti není třeba příjemná. No. Jo, že prostě to... A těžko říct, jestli mohl nebo nemohl to vymyslet jako chytřejc, nebo ne. Tak zase nezobecňuje jako nejextrémnější zážitek, že jo. Většinou jsme dorazili za světla, byla řada příjemných míst, řekl bych skoro všechny se nám povedly vybrat dobře. No to jo, já to oceňuju, já ti říkal, že to oceňuju, že prostě si hledal cestu, našel si spoustu dobrých míst. A samozřejmě, že jsme udělali spoustu chyb, ale vzhledem k tomu, že to vzniká prostě i za pochodu, že reagujeme na aktuální podněty, můžeme se rozhodnout někdy špatně, ale nejsme prostě bohové, aby jsme se rozhodovali vždycky dobře. Ale na spoustu věcí, třeba si pamatuju u té Tibery, jsem na to dost tlačil, aby jsme se k té řece dostali. A dostali jsme se tam. Vy byste se na to vykašlali a vešli si tam do pole třeba. Jo? Já to mám třeba tak, že prostě jedu a moje veškerá důvěra v tohleto je na Martinovi a na Adamovi, který prostě s mapou umějí a já prostě si jim odevzdávám úplně jako v té svý důvěře, že prostě že dovedou na místo nejlepší, jaký najdou. A jakoby nechám to na nich. Prostě tu zodpovědnost a zodpovědnost jakoby vyměním za tu víru. Tu svoji zodpovědnost vyměním za tu víru v ně. A je mi to prostě jako strašně příjemný, jakoby, že, jo, no že mám na koho se jakoby spolehnout. No tak proto taky lidi v něco věří, že jo. Protože je to příjemnější, než se ne, to byl žert, jako zobecňuju. Kvůli tomu jsem jakoby jedu, že Martin prostě vybere super místo. A na to že se odevzdáš do rukou ničeho. Na to já se prostě těším celou tu dobu, než to znovu přijde. Že? Tak to já prostě takovýhle typ nejsem, já se neodevzdávám do rukou ničích, no, vlastně. Ale jako, to má jako roli, tohle ty dva mají na to si dělat. Ale to si řeklo, že má Martina a Adam. To je jedna z mála věcí, která se řekla. No to, ale taky ten fakt, že
tam byla veškerá důvěra v nich najít místo na spaní. A kdo má menší důvěru, tak jim do toho může víc kecat. Nikdo nebude No a tak já si myslím, že bylo dobře třeba ten večer u té Tibery, že jsem tu důvěru neměla, že jsem do toho kecal, že jsem vás tlačil, aby jsme šli dál, aby jsme našli místo u řeky. A našli jsme ho a normálně jsme se vykoupali. Jako. To jako nakonec jsme měli kliku a bylo to hezký, určitě. No ale dost jsem na to tlačil teda, hodně. Tlačil jsi, no. No. A jinak bychom tam spali špinaví někde v poli. Ale zase... Jo, já chápu, že třeba vám je to jedno, ale mně tohle třeba jedno není, jo. Nespali bychom v poli, jeli bychom kousek dál a hledali bychom něco kousek dál, možná bychom nakonec skončili někde bídně. No, to je hypotéza, co by se stalo, kdyby, ale... No tak to je vždycky hypotéza, že jo, ale měli jsme GPS-ku a bylo jasný, kde je ta řeka, jenom šlo o to, jestli je k ní přístup, že jo. A jestli teda prokázal si v tuhle chvíli, v tu dobu si prokázal dobrý čuch a vyšlo to, no, takže... Já jsem neprokázal žádný čuch, já jsem jenom tlačil na to, aby jsme tam šli se podívat. Tak asi si cítil, že tam nějaký jako no ne, protože jsem se chtěl za každou cenu prostě, nebo chtěl jsem udělat maximum pro to, abych já se třeba vykoupal, jo, ale zase jsem musel jako na tohle třeba tlačit za sebe. Já chápu, že prostě řeknete, no tak dobrý, tak budeme špinaví, jako... A tak mohlo to dopadnout tak, že bychom to místo nenašli, že jo? Jako no, to mohlo, samozřejmě, to jsou... Nebo že by tam nešlo se koupat. Prostě. Ale no tak jasně, eventuality jsou různý, no. Prostě na tohle třeba, jako asi jsem fajnovka, když většině je to jedno, tak si může říct, hele, potížista, jako nás otravuje, aby prostě... Já bych řekl, že v řadě věcí jsme ti docela vyšli vstříc, minimálně třeba v tomhle, že jsme se opravdu snažili najít vždycky místo, určitě, kde se vykoupat dalo a že řadu zastávek s vodou jsme skutečně jako možná i oproti jiným výletům volili jako častějc. No. Takže určitě jsme já vám to nevyčítám. Nejeli jsme si jenom podle svého farplánu, ale určitě jsme tě v řadě věcí taky respektovali. Jo, samozřejmě pouze jako jednoho člena skupiny. Tak to letos bylo výjimečně koupací region. Ne, hele, co se týče nocí, jako, že večer jsme opravdu spali vždycky u vody, ne? No, skoro vždycky, no. Někdy to bylo, tak jsme se koupali třeba přes den. Někdy tam byl nějaký čůrek, že jo, ale skoro vždycky jsme se jako mohli i vykoupat. Tak pomeneme to, že to je samozřejmě příjemný pro všechny, že jo, jako se večer vykoupat. Jo, jako oceňuju, že prostě jste se na to nevykašlali. Nejvíc, že jo, protože to je Václav říkal, že prostě v podstatě jako občas se to nechto, no. Někam spadnete jako do příkopu utahaný a to říkal Václav, to jako musím přiznat. No. Někdy se to stane a samozřejmě z toho nikdo není nadšený, že jo, že to tak jako se stane. Ale... No prostě s těma kilometrama jsem měl pocit, že vy dva jdete trošku prostě přes mrtvoly. Že jako vy máte svůj prostě, vy si chcete jako dokázat svoje a těžko říct, jestli vám to vyčítat nebo ne, já nevím, kde je ta pravda, jo, jestli je to váš podnik, byl to váš podnik, já jsem se k vám přifařil, jo, prostě vy jste mě vzali do party, těžko já vám budu říkat, helejte, mělo to být jako jinak a jste zlí a cítím se ukřivděnej, to asi ne, že jo, protože to jsem mohl se na to vykašlat hned od začátku, jo, prostě už tam. Jako taky jsem to tak bral, že prostě když vám teda jako jokor nebude stačit, tak... Jak říkáš, tak no, prostě my nějak jako během těch let se to nějak vykrystalizovalo. Ne, ono musí být jasný, prostě, či je to kšeft. Jako, takhle prostě se to nějakým způsobem vyvinulo. Ten počet kilometrů možná, že letos byl trošku vyšší na den. Ale ono je to jednoduchý. Kdybych já někam jel, vy byste se ke mně chtěli přidat, tak vám řeknu jasně, bude to vypadat takhle a takhle, jako chcete, nechcete, že jo. Já vám to jako, to je jak dohoda v Jaltě, že jo. Jako, rozumíš, problém je, že spíš tam bylo málo věcí přesně dohodnutých, než to, že by byly dohodnuté. Tak my jsme možná malinko třeba spolíhali na to, že Vašek ti třeba řekl blíž jako ty věci a třeba jsme zase v té hospodě neprobírali tak dopodrobná. Ale my se neznáme moc, že jo, my nemáme prostě jako, já nevím, jestli jste sebou měli nějaký... Ale my jsme jako na druhou stranu, my jsme na druhou stranu jezdili jako docela
s řadou lidí a vždycky to nakonec nějak šlo, jako v podstatě líp než s tebou, jo, že tam byl tam menší rozdíl jako toho, těch rozdílů, co od toho čekáme, no. No já se tomu nebráním, já asi exot jsem, že jo, jako já tady jako netvrdím, že prostě jsem ten přizpůsobivý, takhle bych to řekl. Takže znova